dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji úctivě. Tak koukal jsem, že skoro nikdo do evropských voleb nevolil, já teda volil, ale chtěl bych říct všem těm, co nevolili, já je na jednu stranu chápu, ale pokud nevolíte vládu vlastně, tak si pak nestěžujte, jak vládne, protože to je privilegium nás, co tam chodíme chudáci a taky platíme daně. Já myslím, že to je vlastně takový jediný bonus, úplně chatrný, za to, že chodím k volbám a platím daně, můžu na tu vládu nadávat. A trvám na tom, že stejný práva nemůže mít ten, kdo neplatí daně a nechodí k volbám. Hodně z těch, co neplatí daně, nemusí chodit k volbám, protože se bojí, že by je tam přistihli. No. A pak je druhá věc, co mě trošku jaksi zamrzelo, a to byla ta kritika našich hokejistů. No tak on jim to tak nešlo, jak jsme zvyklí, ale na to zase nepřivezli tak špatný výsledek, ale obzvlášť jaksi mě pobouřila ta kritika Jaromíra Jágra. A víte, to takovýho hokejistu už asi mít nikdy nebudeme. Teda já se nedožiju lepšího hokejisty. A myslím si, že když se kritizuje Jaromír Jágr, ne, že by se nemohl kritizovat a že řeknete, teď mu to nějak nešlo Jaromírovi, že není možný minout celou tu jeho minulost. Je to stejné, jako kdyby se člověk narodil třetí dítě a ty první dvě nechal být. Teď mám tohle, hele, no to bylo, to mě jedno. Takže já myslím, že na člověka se má vždycky koukat v komplexu celého historie. A jinak se tomu říká všude na světě úcta. Nebudeme-li uctiví k druhým, nedočkáme se sami žádný úcty. Tak, úctivě, jo?